Pojďme si spolu udělat otisk psího mazlíčka. Voskovou kuličku je potřeba mít opravdu hodně měkkou, protože psí čumáček je velmi citlivý, tak aby pejskům to bylo co nejpříjemnější, tak ten vosk je potřeba mít hodně měkký. Buď v prstech či dlaních hodně promačkáme, anebo i pomocí fénu můžeme ten vosk nechat změknout. Jakmile už bude měkký, tak si ho připravíme do takové placičky, chytneme čumáček, osušíme, trošičku přidržíme, protože pejsci si rádi volizujou a takto přitlačením vlastně vznikne otisk čumáčku. Pokud váš pejsek má jakoukoliv už nemoc čumáčků nebo se mu loupe čumáček, tak samozřejmě můžete použít i pacičku a udělat otisk jednoduše takto na polštářku ťapky. Takto vznikne otisk, kde z jedné strany je otisk psího čumáčku a z druhé strany váš lidský. Pokud chcete jednostranný otisk psího čumáčku a z druhé strany gravírování, připravte si vosk, lehce ho přimáčkněte na podložku, lesklou stranou nahoru, zase chytnete čumáček, osušíte a přimáčknete. Tak. A vznikne vám tak jednostranný otisk.